věci Univerzity obrany. Z pověření rektorky velitelky, brigádní generálky, profesorky Zuzany Kročové vás vítám na ceremoniálu slavnostního vyřazení absolventů naší Vysoké vojenské školy v akademickém roce 2020-2021. Úvodu bych vám chtěl upřímně poblahopřát ke zdárnému ukončení studia a poděkovat vám za vaši píli a úsilí, které jste vynaložili během vašeho vzdělávání a přípravy na působení v rezortu Ministerstva obrany. Jste pilířem naší armády. Jednou budete stát na čelních pozicích, na vás bude záviset další směr a rozvoj armády. Dnes skončíte jednu významnou etapu vašeho života. Vyměníte studentské prostředí za službu v armádě České republiky. Asi si to zatím tak neuvědomujete, ale vybrali jste si práci, která je posláním, stejně jako práce lékařů, učitelů, policie či požárníků. Vaším posláním je trvalá péče o náš stát ve smyslu je jeho obranyschopnosti, upevňování vzájemné důvěry mezi příslušníky ozbrojených sil a občanskou společností a plnohodnotného zapojení do aktivit Severoatlantické aliance a Evropské unie. Jsem na vás hrdá a velice si vás vážím. Akt slavnostního vyřazení úspěšných absolventů vojenského prezenčního studia v akademickém roce 2020-2021 proběhne symbolicky prostřednictvím vyřazení nejlepší absolventky fakulty vojenského leadershipu. Paní poručice, vyřazuji vás a vaším prostřednictvím všech 150 absolventů Univerzity obrany. K noze, zbraň. Pol. Rektorka velitelka Univerzity obrany uděluje na návrh děkanů fakult peněžitý dar za vynikající studijní výsledky a příkladné plnění služebních povinností absolventů Fakulty vojenského leadershipu a Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany. Rozkaz podepsala rektorka velitelka Univerzity obrany brigádní generálka profesorka doktorka Zuzana Kročová, PhD. I přesto, že za několik okamžiků opustíme naši alma mater, cestou k našim budoucím útvarům a zařízením, nesmíme zapomenout na to, že i my jsme dříve byli těmi, kteří od následujících dnů budou našimi podřízenými. Nám všem budoucím absolventům na tomto místě přejí dostatek vytrvalosti a odvahy, uskutečnění vlastních cílů a snů, ale také dostatek síly a pokory k realizaci moudrých slov našeho velitele školní roty, abychom se nad nikoho nepovyšovali a před nikým se neponižovali. Děkuji vám za pozornost. Rektorka velitelka Univerzity obrany uděluje na návrh děkanů fakult peněžitý dar za vynikající studijní výsledky a příkladné plnění služebních povinností absolventů Fakulty vojenského leadershipu a Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany. Rozkaz podepsala rektorka velitelka Univerzity obrany brigádní generálka profesorka doktorka Zuzana Kročová, PhD. Splnili jste všechny povinnosti a úkoly, které od vás vyžadovalo studium Univerzity obrany a stojíte tak dnes na prahu své nové životní kapitoly. Já bych vám do ní chtěl popřát hodně úspěchů a hodně štěstí, a to jak ve vašem dalším profesním životě, tak i v osobním. Ať se vám všem daří, stejně jako celé Univerzitě obrany. Absolventi Univerzity obrany, k vašemu úspěšnému ukončení studia vám gratuluji. Sloužíme vlasti! Absolventi, rozchod! Jeho!